vás u dalšího videa. Dneska to bude prostě nějaký menší lpc příběh, který se stane právě teď. A budu to spočítat, že přijedou 10 šupáků a bude to prostě takový menší příběh, nebo nevím, jak to mám nazvat. Nebudeme zdržovat a jdeme na to. Dobrý den. To ani neumíte a zavírat dveře. Oni už byly otevřený, tak já je zavřu. Vy jste blázen! Vy jste je zavřel! Jste divná. Ahoj. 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 Dobře. Ahoj. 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 Dobře, ty nějak záříš, no tak jedno. Čus. Ani neumíš říct ahoj, pořád říkáš jen čus. To není pravda. Schovám se mu tady. Bože můj. Čus. Já tady přijdeš. Před chvílí se nám dívala něco. Pomíň, mamíno, tady tě mháš. Ahoj. Do mě pochlo, to je jedno. Ahoj. Ahoj, jak se máš? Pořád tak sladký, jako vždycky. Ahoj. Ahoj, cukroušku. Čus. Pořád se, oni chtějí se mnou chodit, přitom. No to je jedno. Promiň. Bože můj, nedáváš pozor, chlapče. Já jsem Borka. Ahoj. Ahoj. A čus, Frodo. Čus. Synáčku, pojď. Uí. Já, jdu. No jo, jdeme. Proč si mě vždycky odcházejí, když přijdu někam? Mě by zajímalo, proč to dělají. Ahoj, dcero. Ahoj. Ahoj, zlato. Pamatuješ, včera jsme se spolu... To je jedna. Pamatuješ, včera jsme se spolu rozhádali. A jo, promiň. Bože můj, on ani neví, že jsme se spolu včera rozhádali. My jsme se včera spolu hádali, ale o tom nevyšlo video, jak jsme se hádali. No za to včera jsme se spolu pohádali, takže si najdi jinou holku. Čus! Vylahnu. Já jdu zpátky dovnitř. Jdu spát. Počkej na mě, jdu taky spát.
jsem nějak unavená, jdu spát. Jdu spát. Jdu spát. Šmačka, kdo by je. Jdu spát, je. Pohoda. Zapomňáč. Já vlastně nikdy nespím. Já nemám domů. Já jenom občas spím tady s Petřem. No nic, jdu tam spát. Jdu si tam ubytovat. Zatím v Petřu. To je pěkné ráníko. Sakra. Počkejte. Je, to je ráníko. Budu bydlet. Čau. Můžeš tady ubytovat? Sklapní nemůžeš se ty se ubytovat. To potřebuji. Říkám, že chceš se ubytovný. Počkat. Já to potřebuji. Potřebuji to. A chci ti ubytovat. A když nemáš peníze, je to prostě plný. Já to potřebuji ubytovat. Sklapně. To se mi dá spát pryč, bože můj. No to je pravda. Pravda je to. Je to pravda, pacience, kroužku. Dám mi šlapečku dvě. Už já nemám na něku. Jsem si na to spadný. Promiň, ale už nechci prostě, aby si byl můj moje holčička, takže nemám tě rád, opouštím tě, najdi si jiné rodiče. Yeah.